Takže čau análníci, já vás vítám u dalšího dílu ze hry Minecraft, kde hrajeme minihry s Patrikem a mapy od fanoušků a jsem tady společně s... Patrikem, ahojky! Čau, čau! Každopádně, v posledním díle jsme tady bloudili a bloudili jsme týden, bloudili jsme dva týdny, až konečně Patrik objevil cestu z tohohle bludiště, tak ukazuj. Tak. O dva dny neskôr sme to už konečne máme. Keď sa pozrieš tú mapu, tak už vidieť konečne, ako tam máme. Mne ostal v inventári posledný disk, ktorý tam potrebujeme dať. Takže ideme tam. Ako naozaj to trvalo, slušnú chvíľku som to strávil nad tým. Lozubu si hral Easy Box. A mňa to nechal trápiť sa s týmto. A ešte ako otrok som mu musel vyhábať miniatúru. Jo. A tohle teda, tohle poslední... Počkaj, daj to tam, tento disk. Tenhle bíle, jo? Co aha. Som tady hodil? Počkaj, tebe ostali tie disky. No. Čo čertá. A... Hotovo. Prečo... Poď, už som tam vlez. Co sa stalo, co to vypadlo? Nejaký... Dalšia úroveň, ja odchádzam, dalšia úroveň. Zatvorte dvere, ja tam nechcem ísť. Poď, co sa tady nejaký zombíci? Ja tam nechcem ísť, ďalšia úroveň. Pojdeme vraždiť zombíci, place selection here, takže ja tam mám nieco hodiť tyhle ty skle, jak som dostal, jo? Aj. A v jakým? Ja tam chci hodiť taky niekam. Vždyť sa zabil. A teraz? Co se děje? Víš, nevíš? Co je, se nesmí dostat k vesničanovi, nebo musí, nebo? Počkaj, ještě... Tokio, za... you can turn your notebook volume up now. Danger has passed. Takže si daj vo music, daj si notebook na 30. Oni ti to hned nastavili, takže to nechaj tak. Tak co mám dělat? Jaj, poznáš takú hru, kde treba premiestňovať tak zombík líšku s ovečkami a nemôže nikdy ostať líška a ovečka sama? Ne. Tak to je presne to. Tak presouvej. Proč si otevřeli ty dveře zase? A proč máme ty skla? Ty slúži k čemu? Tu musíš určiť, že ako sa majú presunúť. Nie, toto je reset. Transfer reset. A transfer sa nám neotvoril z nejakého dôvodu. Teď máš nahoře, nahoře máš transfer. Ja aj teraz. Predchod to tam nebol. Tak teraz ich to transferuje. A teraz to je jeden zombík. A my potrebujeme, aby v každom chlívku byl niekto, jo? Nebo? Nie, poďme, aby v každom chvíľku musí tam ostať vždy villager. No jasne, ale musíš furt nejak ako říct, proč tam dáváš ty skla. Ja to třeba nechápu, protože som hloupý, starý, už. Teď som dostal nejaký skla, jedno je, neviem jaký. Jo, to je select villager a select zombie. Zkusím takto. No, takže tak nějak vím, že mám vybrat villagera a zombíka. A ty co děláš? Přesouváš je odsaď sem nebo? Momentálně se snažím přijít na to, ako to funguje. Máme tu troch zombíkov a troch vesnicenov. Keď to urobíme takto, tak čo sa stane? Tak si přendal jednoho nebo dva vesničany a dva zombíky, ne? Áno. No, pretože jedno sklo, ja už je nemám to sklo, jedno je na zombíky a jedno je na vesničany. Dáme si hint jednu. Co to je hint? Nápoveda. Tak sa dělá hint? Ale podpíšeš tu... Podpíšeš tú knihu. Dáš sa cajk a tam dáš hint. Cajk.
Už to možná chápem. Tak ukáž, že se to chápeš. Když tam teraz transfer, tak mi jich to dá naspäť. Ne, nic nejde. Jo, teď něco vyjede. Zkusíme dát ještě raz hint, lebo toto by mala být posledná úroveň, tak si jich už můžeme minout. Už nám teďka zbyl jeden, ten zombík. On to dala hint, to je na ulehčeně teraz. No, teraz tam zkusíme dát takto. Ale o co teda, o co jde? Ty musíš zemřít, nebo zůstat žít, nebo na jedné straně zombici, na druhé straně vesničani, nebo... Přesně tak. Že na jedné straně on vesničan, alebo do krlu. Ty jsi to robil něco? Zmáčkl si transfer? Mhm. Zkus ještě raz. Zkus sám něco natypovat, ty. A zkus mi dát ještě jedno hint, či nám to je pomůže. No, nic se neděje, když to zmáčknu. Mother streamuje. Počkej, já se dám do Google to, co nám dali tam. Tak, mám dva vesničany tady. Oni mi ho zabíjej. A to vlastně tomu máme zabránit. Přesně tomuto. Že vždy musí být tolik vesničanů jako zombíkou, když jsem to dobře já pochopil. A musí se jako přesunout na druhou stranu. Ano, zkusme dát ještě jednu hint. Takže už nám to háže tu jistou napovedu. Už ve napověd k tomuto nie je. Když to udělám takhle, tam asi závisí i na tom, jak to dáš, jestli to dáš nahoru nebo dolů, ne? Nebo... A tím vlastně to musíme vyresetovat, že jo? Když mi ho zabili, tak už... Dám reset, zabiju to. Teď jsem dával, tak já teď zkusím dát nahoru vesničana a dolů zombíka, co to udělá. Ja, takže to funguje napríklad na tom princípe, keď máš loď napríklad a ty prenášaš kanibalov a človeka z jednej strany na druhú. A ty musíš vždy udržať taký počet kanibalov, aby bolo vždy minimálne toľko isto villagerov a nemôžu byť napríklad dvaja zombíci na jedného villagera, inak ty ho zožerú. Na tom princípe to funguje. Počkej, to teď udelá. Ne, dáte jich naspäť. Tak je mám zpátky. Zkusíme tak. Takto. Vím, že to si on byl před chvíľou, zkusíme to ještě dát. A teď zkusíme oddělat to zobrat jednoho toho villagera. Jak sebrat? Jo, takhle, že ho přesuneš zpátky. Dáš tam jenom tu kostku jednu, jo? Ano. Jo. A teď jsou to traja. A teď to samý udělej. A teď to samé urobíme, přesně. A zabral... A toto je v pohodě, ale tu to nebude v pohodě. Tady budou dva vesničani. Dva zombíci, to je špatně teďka, jo, teda. Počkej, rychle zkusme. No, už pozdě, už nám je žere.
Počkaj, já jsem ho stihl chytit. Nevím, či teraz mi náhodou nevyužil nějakého bugu. A, to by se skoro nějaký bug, že se nám podaril. Tam to je hlavně otevřený, takže tu můžeme vyresetovat. Počkej, už tu jsou. To jsou len villagery. A vedle jsou zombíci, ale no, hele, jo? Ne. Já jsem se, že musíme přesunout všechny, aby byli na té straně, jak zombíci, tak to. Takže to můžeme vyresetovat. A počkej, už jsme jich rozdělili. Jaj. Ne, ty, já si myslím, že musíš takhle, jak jsou, tady, je přesunout na druhou stranu. Aha. Jo. Takže první zkusíme dva zombíky. Jestli to půjde. Dva zombíky. Ano, a potom dva villagery? Nie, ty musíš někoho zobrat. O, už jen, jak to myslíš. A potom posuneme zpátky jednoho zombíka. Ano, a presne. Dva villagery. Počkej, dám ho naspäť. Ide naspäť. Teraz sa dáme dvoch villagerov. Jo, teď dáme dva villagery, přesně tak. Daj tam dvoch. A odám. Tam transfer. Ne, tak, ne, to je špatně, jak na vás se sežerou tohodle. Ježišmarja, ty vole. To chtěl, teď to chtělo... Alebo? A už. Už jdou po něm, jo? Ty vole, tak to je zase něco... Sakra, zase. Prečo? Kdo nám to urobil? Tak jinak, hele, jdeme přesunout jednoho a jednoho. Mhm. Ne, já jsem blbec. Znova. Přesuneme jednoho. Já jsem hej na a jednoho. To vyzkoušíme, jeden a jeden. Zpátky půjde jenom vesničan. Půjde zpátky vesničan. Pouze. Tam půjde jeden a jeden. Nemůže. Ne, tam půjde zombík, Co mám zpět? Jo, počkej, hele, teď to, tam půjde zombík a zpátky může jít zpátky prázdný to, nebo nemůže? Musí tam někoho prenést. Určitě jo. Aha. Můžeš zkusit dát, klidně. Počkej malý moment. Takže zkusíme teďka... Protože teď já vlastně můžu... Nemůžu. Uh-huh. Můžu poslat... Nebo ne. Já to zkusím teda zmáčknout napravo. Ne? Pozri se, já jsem tam už dal. No ale ty přineseš zombíka. Tam. A to já nechci, já jsem ho teď přenes o tamtuť sem. Protože teďka... Dajme tam jednoho villagera, dajme tam. Jo, jednoho villagera můžeš tam poslat, no. Zmášnul si? Jo, ne? Ne, ale aj tak ho musíme zobrat naspäť, víš. Takže teď potřebujeme přesunout jednoho a jednoho tam. A teď půjde, počkej, teďka to jde zleva doprava, že jo? Uh-huh. Neříkej, to nejde na prázdno? No nejde, to by byla blbost. Teď jedině posunout nemůžeme posunout zombíka. Ty ve, tak to mi řekni, jak... Jeden villager, nic jiné nám neostává. No a teď když pošleš villagera
se zombíkem, tak tam bude sám. To je možné. A když pošleš zombíka, to můžeme zkusit zombíka, ne? Dvoch zombíků zoberme, dvoch. Tak tam to zmáčk sto, jo? Dva zombíci jsou tam. A teď můžeme poslat jednoho zombíka zpátky a nemůžeme zase s villagerem. Teď by nám ho sežrali. Zkusíme jednoho zombíka poslat naspět, to nám jiné neostává. Tak zombík naspět. No. A já sem víme poslat dvoch villagerů, pozri se. Jo. Dva villagery. Jdu. Toto je v poriadku. A toto bude v poriadku. No, ale co teď? Teď máme dva na straně a tady nás bude jeden a jeden. A my potřebujeme teďka transfernout tam. Tam můžeme transfernout jedině nemůžem, protože nám ho sežere. Musíme od každého jedno. Od každého jedno zpátky, jo. OK, tak od každého jedno zpátky. Budou dva a dva. Blbost jsme urobili. Počkej. Teďka můžeme vzít... Nemůžeme zase jednoho tam a jednoho zpátky. Nebo dva villagery tam. Dva villagery tam. Zase neurobili jsme to zle, když se na to pozrám takto. Dva villagery sem. A teďka... zombíka... tam. Ne, villagera soberme naspět jedného. Nemůžem, sežerou nám ho. Já? Můžeme dát villagera tam. Zombíka. Teda zombíka tam. A nebo dva villagery tam, to je taky... Nemůžeme. Ne, blbost. Radšej soberme jedného. Teda soberme dvoch zombíků sem. Jo. A už to máme. Už to máme. A teraz zobejme ještě jednýho naspäť a potom se proto vrátíme. Už to máme. Určitě. Jo. Takže co, dva zombíky tam, jednoho zpátky teda. Jednoho zombíka tam a dva zpátky. A jo, máš pravdu. Tyve, ty jsi šikovnej. Neučíš se ty na ajťáka nebo na něco. Ale učím. Tak vidíte, to se prostě musí jenom logicky uvažovat a to, na to se přijde, podívejte, teďka si podaj ruku, daj si pusu a to je všechno. My chceme dál, puste bratry domů, jupí! Já. Tak mačkej, tyve, co dál, co je tohleto? Ne, co se děje, pojď. To má pokračovat, to je pápor, já chcem naspět, já už jsem domů. Ne, jdeme, co tady mám zmáčknout? Pravá, levá? Co to? Ovce? Co to zase tady jsou v ovce? Orange portál. Modrá ovce. Tam je blue portál, když se to... No ale co jako portál, co máme dělat? No, Losopos! No? Jak ses tam dostal? Chceš tu ovcu. Co? Ovca. Aha, OK, a teď co? Jsi něco rozbil, a teď naspäť. Před ovcu, jo. Tak ještě musím otevřít tu třetí, fialovou, když jsi zabil teďka. Pozri se, já jsem za tím sklom, mám tu luk. Tak počkej, šel jsi za oranžovou ovcou a za jakou potom? Tady nějaká páčka. Jak jsi se tam dostal? Já už mám luk. Ale jak jsi se tam dostal? A jsem tu. No ale co, jak ses tam dostal, prosím tě? A pozri si, teraz já mám luk na ty portály. Portni se za mnou. No nebudu se portovat za tebou, já se chci dostat tak, jak ses dostal ty. Dobré, tak. Šel jsi... To je už jednoducho. Skoč do ty ovce a pojď ku mně. No, jsem u tebe, co dál? Zober si luk tu. Potlačítko. Ďakujem. Za co?
Mně padal ten luk. Už mám dva luky taky. No co dál? Koky, ty jsi mi jich zobral, vrát mi to. Tak, a co teď? Já nemám šíp. Ty ve, tak já, na co je mi luk bez šípu? Tak mi daj ten druhý. Teď jako co, skáče se do modrý ovce, jo? Mhm. Tak aspoň mi říkej, kam mám jít, co mám dělat. Do modrej. Tak, co dál? Potlaš to. Parkour. Jaký parkour? Tady to asi nepřeskočíme, ne? Aha, ty se tím vole, ty ovce jo, vy to. Mhm. Tašitko. Singularity generátor, co to zase je? A teď co? Zase přes ovce jo, půjdem. Proč mi to hodil? Vrát mi to. Nebo si to chceš vyzkoušet? No tak jako teď, to. No tak, tak už teď vím, jak to funguje, tak můžeš jít. Tak vyzkoušej to. Tak co mám dělat? Střelit někam? Kam? Tady třeba do toho, jo? Střel někde. Modrý portál a sem dole nám střel další portál. A sem nám střel oranžový. Oranžový. Ty luky máš pomenované, orange a blue. Aha. Takže tady střelím orange třeba, jo? Mhm. Teď skočíme do ovce. Někteří, tak. A jak je vyruším? A hore modrý, hore modrý. Tam, ježíš, kde to zase jsem? Bože. Dáš mi to radši. Ty vole, teď se ani nehnu! Na. Střílej. Problém, že tam nedoskočíme. No tamhle musíš nestřelit, ne? No, a tady modrej. Jsme tu. Půjde, a ne, že ne. Ty ve, to je skákání do ovcí, ty ve. Počkej, je dole, to je špatný. Jseš nahoře? Mhm. Chodaj ty hore. No nemůžu, protože mi tu ovci zabil. Nebo zmizla prostě. Aj tak. Tak za to nemůžeme. No, já se to vyserím, jsem úplně dole. Tak já na tebe čekám. Trafil jsem se, pokusím se až tam k tebe střelit ten portál. A něho... Jo, dobře, trafil jsem se nějako. No blbě, spadneš. Tlačítko tam máš, tlačítko. No, tak pojď nahoru taky, ne? Nie, stáž ho len ty. Proč? Nevím, chceme se sledovat. No a co dál teď?
Vidíš tam něco? No nějaký písečný blok a pod tím redstone, teda glowstone. Tak tam iskáš hlavně ten červený písek, o ten to zabije. Ty takže mám skočit jako na ten bílej písek, jo? Počkej, počkej, ne. Víc. Počkej, ty tam uhni trošku. Tak. Co? Teraz. Jsi tam někde? No, teď jsem někde tady, jak seš ty. Já to už do kelu. Já už se chcem další level. Já to je další level, jo. A co tady zase krz ovce, jo? Někam proskákat, jo? Jo, tamhle dovnitř je tlačítko, jo? Ano. Kde jsi šel? Jo, tady musím skákat nahoru, jo? Nebo ty, no, co to je? Povím, že na tu... Musí to tlačítko jde položit, ale na tuto bílou vonu, nie na tu hnědu. Zkuste jako paráčkem, to nejde. Střelit hodně do vzduchu a... A tady je ještě sklo dole, na to skočit nemůžeme. Co se stalo? To, co se stalo, nemůžeme. Proč jsi jako feel out of the world? Už? Mě by se podarilo? Počkej, střelám sem tu další. Co? Nepodarilo. Proč jsi tady taková tma, mi řekni? Ty koky, to se nedá odhadnout, že jak to mám vystřelit. Zkus to ty. To je len o tom, že jako odhadneš tu vzdialenost, že kam to máš střelit. Kterou, oranžová dám třeba tady. Tam ani neobjeví. Proč je tamhle ta oranžová nahoře? Vidíš jí? Počkej. Jo, podařilo se ti. Jsem modrou. Dávaj pozor na to, že modrou. Modrou, jo. A kam s ní? O, na zem to strál někde. Jseš tam? Mhm. Kam teď? To má pokračování. Modro střelaj tam. Na ten další. Modro, jo. Blue je tohle. Jo, to nejde. My ještě stále natáčíme. Jo, vím. Jo, jsem se chtěl chtěl začít normálně rozprávat jako bez natáčení. Tak takhle zkusím nahoru, padáčkem, ne. Takhle. Takhle. Ne. Moc. A jak, ako teraz pozerám, tak... Hele, ne, ty vole. Lozo, pozor chvilku, ty budem gratulovat. Proč? 298. Ty dvaja. Vole. Nejde to. Ty kochy, toto je... Zabíte dá sa. A jako to ještě tamhle pokračuje, tak to střelím až na druhou stranu, jestli to půjde. Tamhle, takhle padáčkem hezky, ne. A tu, víš, co je nejhorší, to není nejtažší level z diversity. Že by? Ne, já tam nevidím, zkus... Ne, ty jsi mě schodil, kdo mě schodil? Já jsem se nikoho nedotkol. Je tu vypnuté PPčku, takže jsem to nemohl schodit. No a já jsem v řetí tím pádem, když nemůžu jít za tebou.
Teď máš luk, ne? Jo, luky dobrý, no, tak to je bomba, ty vole. Bože, bože. O, expirácia o servera 7.11.2015. Dneska je 7.11.2015. Nemůžu na to zabudnout ho doplnit. Já jsem tady nad tím tlačítkem, ale... To se špatně. Já už si to bol? Oranžová, oranžová, oranžová. Tak sorry, zbytočně jsem tam portal. Sorry. Já nevím, jestli to tam padne nebo nepadne, jak poznám, že to tam padlo, že ta ovce tamhle zmizí asi, viď? Mhm, tam ta zmizne. A já teď chci střílet oranžovou. Zmizla? Počkej, pozriem se ty. Nie. Budem ty horší, zmizne. Teď? Nie. Zkusím takhle. Teď? Počkej. Nie. Ježi, proč mám už tak potichu počítač, že se dokončilo rendrovaně? Ne? Nie. Ty vole, tak to mi řekni. Jak? To funguje i do země, jo? Jako do země. Když takhle trefím do země, jo, tak se objeví. To zkouším jakoby padáčkem, víš, se tam dostřelit. Plesk, jsem na zdi. Skupe takhle to zkusím. Zkus, já to... Jo, jo. Zkus to, seš tam? Mhm. A, už jsem dve, už ne, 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 kde to jsem? Au. Už tam dopredu, to by mělo být lehké dost. Modru. Tady jo. Mhm. Modrou, takhle jo, nějak. Trošku silnější. Trošku slabší, o trošku, ale. Tak, tak. Jsi tam? Mhm. A ještě, toto by malo být jednoduché. Hoďte jak. Tam teď potřebuji oranžovou, jo. Aha. A to, všade to můžeš vystřelit. Trošku vyšší. Počkej, idem. A tam se můžeme vrátit, ale ostane tam place, toto já se pozriem. Ovce chcípla, oranžová. Já takže jsem o tom klasi jedno splnění z těch všetkých, které jsou tam. A teď co mám jakoby... Zabij se. Počkej, je ta páčka potlačená? No, už jsem se zabil. A byla potlačená ta páčka? No, byla dolů daná. A světil ten blok, alebo nie? Jo, rozsvítil se. Tak, doufajme. A počkej, já si tam ještě musím vstřelit tento portál k tebe. Jaj, tak já jsem si vrbil taký portál, jako... Mhm, tak to se nepodařilo. Jasné! A konečně. Tyve, proč je ta ovce tak blbě? Tak tamhle je totiž nějaký sklo. No není, kudy máme jít teda? Naviguj ma, že čo tam je za tým? Červený, já tam nedovidím. Kde seš, dole jo? Aha. A tam mám skočit za tebou dolů nebo být nahoře? Počkej, já už jsem hore. Sem si střelíme modru pro jistotu. Tam nevyskočíš, ne? Proč to nestřelil dovnitř? Ale já... Zmizela modrá.
Ne. To mi horší zmizne. Teraz? Ne, furt je tady. Proč je tady ta díra nahoru? Mám. Jo, už zmizla, už zmizla. Mohl chod cez modru. A co tam děláš, nebo co tam je? Halo, co tam děje? Další level. Ty jako střílíš sem nahoru, se snažíš dostřelit, jo? Já jsem jakože pod tebou skoro. No tamhle jakoby v díře někde, no teď si... No a teď jsem spadl i já, ty vole. Do prkný ohrady. A co tam bylo na druhé straně? Já tam někdo vidím. Tak to střel tady tu ovci, ne? Do toho, do výklenku. To nejde. Mm-mm. No tam se nespawnuje, to je na sklad tak robené, že se vyspawnuje na tejto bladě. Aha, takže jenom na bílou vlnu to jakoby jde, jo. Počkej, můžeme vyzkoušet toto? Ale já se nestihnem pozrieť, že čo to tam je. Ešte máš tamhle něco nahoře. Na červenou to jde, nebo nejde? Ale já jsem prišiel odtiaľ, z hora, vieš. Píš mi ten luk. Tak až necháme losou se pracovat. Oranžová. Řachnem to tamhle. Jo. A to nestihnu, vole. Do které strany mám padat? Už je, co? Do které strany mám padat, keď padám? Ty koky, já jsem tak nahňovaný. Na koho zase? Níž na to, kdo vytvoril diverzity. Proč se mi to otáčí, ale... A ještě trošku na telkom. Tak jako nevím, asi to budu muset vyřešit tímhletím pádem, no nevím, že... Je otočená jako by ta vovce, ne? Takže to jde prostě jenom do bílý, jo? A takže my to asi vyřešíme tak, že strhneme a ozveme se, když to budeme mít. Že to hovoríš, ale to bus. Ozobus? No, nevím. Protože... Ty určitě se budu muset... Já chci, abych... spadnul takhle z té ovce a byl jsem na jako naštelovaný. To se asi nedá. No, musíš... Dobře, my to asi vyřešíme strihom, ale to bude asi na dlouho. Tak zatím. Takže čau, my jsme zpátky. Já bych si nejradši rozbil držku, jelikož jsme pokračovali dál s těma ovcema. A že nevíte, co se stalo, já místo, abych zapl nahrávání, tak jsem ho vypl a my jsme šli a šli a šli, že jo. Mm-hmm. Získali jsme vlnu a pak jsem se kouk, že nenahrávám. Vlastně mi se to už ukončil já. Takže bych to asi viděl, tak ty už tam teda tu vlnu hodil, jo? Ano, pojď, jsme už ukončili díl. Že zmáčnu F5, takhle se krásně otočím. A rozloučím se s váma ze slovy, já jsem pěkný debil. Tak se mějte u dalšího dílu. Tak, ahojky. Čau a sorry, no, že jsem to posral. A já jsem to zabudl připomenout této hlavy děravy. Okej, takže u dalšího dílu zase čauky. Čauky.